zažujte lásku. Milujte. Seďte sami ve svém pokoji a milujte. Vyzařujte lásku. Naplňte celou místnost energií vaší lásky. Vibrujte na nové frekvenci, kolébejte se na oceánu lásky. Tvořte kolem sebe energetické vibrace lásky. Okamžitě poznáte, že se něco děje, něco se změnilo ve vaší auře, něco se změnilo kolem vašeho těla. Kolem vašeho těla se rozlévá teplo jako při hlubokém orgazmu. Jste živější. Ospalost zmizela. Objevila se bdělost. Kolébejte se na tomto oceánu. Tancujte, zpívejte a naplňte celou místnost láskou. Na začátku to vypadá velmi divně. Kdy poprvé dokážete naplnit místnost energií vaší lásky, vaší vlastní energií, která padá a odráží se zpět k vám a činí vás šťastnými, začnete si říkat, copak jsem se sám zhypnotizoval. Mám halucinace? Co se děje? Vždycky jste si mysleli, že láska přichází od někoho druhého. Vždy vás musela milovat matka, otec, bratr, manžel, manželka, dítě vždycky někdo. Pro lidi, kteří nikdy nemilovali, je meditace velmi obtížná. Láska, která závisí od osoby, je špatná. Láska, kterou tvoříte v sobě, láska, kterou tvoříte ze svého bytí, je skutečnou energií. Jděte kamkoliv s oceánem, který vás obklopuje, a zjistíte, že kdokoliv k vám přijde blíž, působí na něj najednou úplně jiné energie. Lidé se na vás budou dívat očima víc otevřenýma. Pohlédnete na ně a oni pocítí za vám nějaké neznámé energie. Budou se cítit svěží. Vezměte někoho za ruku a celé jeho tělo začne pulzovat. Jen k němu jděte blíž a ten člověk se bez jakékoliv příčiny začne cítit šťastný. Můžete to vidět. Pak budete připraveni sdílet. Pak si najděte milence, najděte si skutečnou vnímavost. OSCHO uvádí tuto meditaci pro páry, které cítí ve svém vztahu blok, jejich energie je třeba uvolnit a smísit. Seďte ve tmě proti sobě a držte se křížem za ruce. 10 minut se dívejte navzájem do očí a když se tělo začne pohybovat a kývat, dovolte mu to. Můžete mrkat, ale stále se dívejte jeden druhému do očí. Nepouštějte ruce, ať se děje cokoliv, nezapomeňte na to. Po 10 minutách zavřete oči a nechte tělo dalších 10 minut se kývat. Pak vstaňte a kývejte se spolu, držte se za ruce 10 minut. Hluboce to promíchá vaši energii. Je třeba trochu víc roztát do toho druhého. Odevzdejte se lásce. V milostném vztahu musíte být posedlí a nesmíte se pokoušet vlastnit. V milostném vztahu se musíte odevzat a nesmíte hlídat, kdo má navrch. Přestaňte myslet. Jestli přijde meditace, musí přijít i láska. Jestli láska nepřijde, znamená to prostě jen to, že ještě nepřišla meditace. Odevzdejte se lásce. Kdykoliv zjistíte, že myslíte, vezměte se za hlavu a pořádně s ní zatřeste, opravdu pořádně, ať se všechno obrátí vzhůru nohama. Dělejte to pravidelně a po několika týdnech zjistíte, že vám to zatřesení pomáhá. Najednou budete vdělejší. V zenových klášterech chodí mistr dokola zholí, a když uvidí žáka, jak dřímá, přemýšlí, a jak mu po tváři probíhají sny, okamžitě jej tvrdě udeří do hlavy. Po zádech proběhne šok a ve zlomku sekundy se zastavuje myšlení a objevuje se bdělost. Nemohu za vámi chodit zholí. Musíte sami sebou pořádně zatřást, a i když si lidé budou myslet, že jste se zbláznili, nezlobte se. Existuje jen jediné šílenství mysli.